Ahoj, děti, podíváme se na stranu 52. Je nadepsána příklady pro cvičení. No a jako tradičně, už to je zaměřeno na vaši samostatnou práci. Takže si přečtěte zadání prvního cvičení, přerušte video a vypočítejte. No a scházíme se k porovnání řešení. Takže, co pak jste vypočítali? Úloha a čísla 345 870 a 36 536 nejprve zaokrouhlete na tisíce a poté sečtěte. Aha, zaokrouhlování na tisíce. Pravidla zaokrouhlování. Nula, číslo samo na sebe, jedna, dva... 3, 4 zaokrouhlujeme dolů, 5, 6, 7, 8, 9 zaokrouhlujeme nahoru. Na tisíce. Tady, tady, takže nás zajímají stovky, co je v řádu stovek. Osmička, pětka zaokrouhlujeme nahoru, takže se podíváme, co sečteme, ano. 346 tisíc je to zaokrouhlené číslo, 37 tisíc je druhé zaokrouhlené číslo. Sečetli jsme a 383 tisíc je výsledek. Tak, a bečko. Číslo 2156. Nejprve zaokrouhlete na stovky a poté jej odečtěte od čísla 2500. Takže zaokrouhlovat na stovky, zajímají mě desítky. No a já už jsem to před chvíli trošku ukázal, čili od 2500 odečteme to zaokrouhlené číslo a to je pětka zaokrouhlená nahoru 2200, takže výsledek 300. Fajn, podíváme se na další stránku a zase přerušte video a vyřešte C a D. No a my se podíváme na to C, přečteme čísla 1950 a 1954. Nejprve zaokrouhlete na desítky a poté sečtěte na desítky. Takže takhle, takhle. Tady je nula, takže s tím číslem se nic nestane. Čtyřku zaokrouhlujeme dolů, takže se podíváme. Vlastně sčítáme dvě stejná čísla. Výsledek 3900. No a ještě se podíváme na to, na to D. Čísla 385 659 a 98 786. Nejprve zaokrouhlete na desítky a poté vypočítejte jejich rozdíl. Takže na desítky... Zajímají nás jednotky, zaokrouhlujeme nahoru, zaokrouhlujeme nahoru, ale cože to máme dělat, když děláme rozdíl? Uhum. Rozdíl je výsledek odčítání. Takže když jste to odečetli. Zaokrouhleno tady 385 660, tady zaokrouhleno 98 790, odečteno od sebe 286 870. Tak a že by nám dělalo problémy zaokrouhlování? No, tak nejjednodušší bude si vyhledat videa, no a to zaokrouhlování si trošku připomenout.